Hezký den. Dnes jsem se vydal na jižní Moravu do obce Moravany, která se nachází jen 5 km od města Kyjov. A právě v Moravanech se nachází dům číslo popisné 104, který hledá svého nového majitele, který ho kompletně zrekonstruuje a následně zde bude dlouhodobě spokojeně žít. Nebojíte se na sebe navést monterky nebo vzít do ruky kladivo? Tak mi zavolejte a půjdeme se spolu na tento dům podívat. Pěkný den!